Dobrý den, zdravím vás z komplexu Poseidon Beach, ozdravní pobyt pro děti. Jsem hlavní lékařkou 5. turnusu, jmenuji se Veronika Cimanová a ráda bych vám poskytla pár informací o tomto unikátním pobytu pro děti. Léčí se zde děti s různými diagnózami, alergiemi, astmatem, atopickým ekzémem, lupénkou, děti, co mají časté infekty dýchacích cest, záněty vedlejších nosních dutin a oslabenou imunitu. A na každém turnusu je přes 300 dětí. Je zde komplexní lékařsko-zdravotnický tým a tým vedoucích. Unikátnost tohoto projektu je, že zde v blízkosti moře a možnost koupání dvakrát denně, dále jako dechová cvičení, rehabilitace a zábavný program, spousta sportovních aktivit, je zde i několik druhů sportovních hřišť a vybavení včetně léků a lékařského týmu. Další výhodou tohoto komplexu je klimatoterapie, protože je zde hodně zeleně, olivový háj, palmy, je to velice prospěšné pro dýchací cesty a i pro děti s různými alergiemi. A na závěr bych vám ráda představila jednotlivé členy našeho lékařsko-zdravotnického týmu. Na každém turnusu je 9 zdravotníků, z toho 4 lékaři a 5 zdravotních sester. Lékaři jsou rozděleni podle odborností, musí zde být minimálně 2 pediatři, pak jeden alergolog a chirurg nebo traumatolog. Za pediatry jsem tady teda já, pak další ještě paní doktorka Marie Bašiová a z alergologie paní doktorka Katarína Dítětová a chirurgy tam zastupuje ještě paní doktorka Štěpánka Výbrová. Zde máme 5, ty jsou víceméně zastupitelné z všech možných odborností a lékařská sestra je paní magistra Irena Připilová. Zástupce má paní bakalářku Ivetu Kalpavou a další sestřičky jsou Elena Kilnarová, pak Ilona Šlouvková a Jaroslava Gloserová. Doporučujete, paní doktorko, tento pobyt tedy všem dětem v České republice? Určitě tento pobyt je velice vhodný absolvovat opakovaně a vlastně děti se můžou přihlásit přes svého registrujícího praktického lékaře pro děti a dorost, který vyplní přihlášku. Přihláška je volně dostupná na internetových stránkách zdravotních pojišťoven. Náš turnus je pod všeobecnou zdravotní pojišťovnou, ale podobné zajišťují ostatní zdravotní pojišťovny. Další informace jsou na stránkách Kovotur Plus a určitě se rodiče mohou sami informovat na pobočkách svých zdravotních pojišťoven nebo přímo Kovotur Plus a zároveň u svého praktického lékaře pro děti a dorost. Přihlášky je nutné už posílat během jiných měsíců, nejpozději do ledna, února a informace jsou vždycky dostupné. Velkou výhodou tohoto pobytu je i zároveň interaktivní komunikace s rodiči, protože jsou stránky na internetu i Facebooku, rodiče mají možnost sledovat i přenosy dětských programů a jednotlivých aktivit, takže je to velice vítáno a často se děti vrací, jsou se spokojeni, které dětí se potom do společnosti stává i budoucími a celkově je to jako velice dobrý tým, který je prospěšný pro děti a každé dítě dostane na konci zprávu, kterou vlastně potom předá svému praktickému lékaři a určitě je prospěšné pro ty chronické diagnózy opakovaný přímořský pobyt. Děkujeme paní doktorce Veronice Cimanové a přejeme zbytek úspěšného pobytu na mořském koníku. Naschledanou. Taky děkuji. Naschledanou.